Ve Vřesině si užili příjemné chvíle plné sportu. Své fotbalové umění, spolupráci a další předpoklady správného týmu zde předvedli hráči při turnaji třech konců. Vřesina je rozdělena na tři konce, Mexiko, Hajduk, Korea. Jedná se od roku 2002. Oficiálně tento turnaj běží, takže je to 16. ročník. Pro zúčastněné platilo stále stejné pravidlo, že musí být s obcí nějakým způsobem spjatí. Turnaj měl i další podmínky. Hrají pouze rodáci ze Vřesiny nebo lidé, kteří mají zde trvalé bydliště. Nikdo jiný nemůže nastoupit. Jedná se o hráče, kteří si chcou zahrát fotbal, a ti mladí, kteří na tom hřišti běhají, to jsou kluci, kteří by měli hrát fotbal a nehrají ho a přijdou si zahrát jenom na ten turnaj tři konců. Letos se zápolilo již po 16., což svědčilo o neutuchajícím zájmu hráčů i diváků. Zápasy to byly dynamické, přesto hráči nezapomínali na hru ve stylu fair play. Tak atmosféra je úžasná jako každý rok, akorát letos nám trošičku ten pán nahoře nepopřál toho počasíčka lepšího, protože nám zapršelo, ale i přesto děkuji všem, kteří přišli a pozbuzují, protože opravdu pro sportovce v Vřesině je tohleto svátek. Turnaj tří konců si také v letošním roce užili jak samotní hráči, tak i široká základna diváků, která své favority hlasitě podporovala. V další části sportovního programu se předvedly hráčky amerického fotbalu, které nastoupily proti poodhaleným mužům, a nutno podotknout, že muži s tímto banšaftem remízovali. Bude tady ukázka amerického fotbalu, holky z Ostravy přijedou ukázat, vysvětlit, jak to funguje, bude tady fura dalších jiných atrakcí. Poděkoval bych všem sponzorům, kteří nám přispívají na tu akci. Nejsou to jenom podnikatelé, jsou to i obyčejní lidé, kteří prostě chcou přispět na tuto akci. Ze Vřesiny Radana Doležilová.